Rozhodně se vyplatí nebýt troškař a koupit rovnou multipek velpopokovického. Rozhodně se vyplatí nebýt troškař a koupit rovnou multipek velpopoko... Kurva. Dále pro vás máme lahodný ledový čaj Rauch Nativ. Dále pro vás máme lahodný ledový čau... Ja. Žehlicí prkno Karina Maxi překvapí funkčností i cenou. 499 korun za kus. A můžete si jich koupit pět. A můžete želit od rána do večera. Ani postel nebudete potřebovat. Dobrý. Pánské, dámské a dětské plátěnky? To jsou asi pláštěnky, ne? to byli někdo úplně požralý, když Pánské, dámské a dětské plátěnky u nás pořídíte za 90. Promiň, promiň, Andra, teda tak to je konec dneska, to je fakt silvestrovské vydání. Zvětšněte své zážitky pomocí digitálního fotoaparátu Casio EX Z... Co to je zase? No, normálně to vyspeluj, jo. Si to dejte, chytráku. Zvěčněte své zážitky pomocí digitálního fotoaparátu Casio XZS. Casio XZSS. Vícelový učavač. Ví. Vý... přímo z Francie, ne? Hm, no, no a ta paštika s husími játry. Hm. Přímo z Francie, ne? No a ta paštika. <laughs> oddělení našeho řeznictví najdete také ostravskou globásu klobu <laughs> Ano Skiareál sklínovec <laughs> Skiareál, ah, Pane bože, co to je za slova? Skiareál skl sklínovec <laughs> Ský areál Klínovec to je největší ski areál v Krušných horách se sjevzdovkami. <laughs> A já tak nesnáším hory, já musím to říkat. Ski areál Klínovec to je největší ski areál. <laughs> ne. A můžete vyrazit.